prvnímu zápasu mezi Michalem Ondem a Davidem Rosím se nám chci ukázat. Ahoj. Zdravím všechny. Ahoj. Zdraze i Bousová. No a vy máte možnost vidět naši novinku, vizitky obou hráčů, které představí aktéry toho následujícího utkání. Hráči v tuhle chvíli mají posledních 6 šipek na rozházení, než půjdou na střed. A potom už si oba pozvu přímo na ten rozhoz. Takže jako první bude na střed házet Michal Ondo. Dvacet pět. Druhá kola rozhozu bude začínat David. 25. OK, 25. Znamená to, že do zápasu bude začínat Ondo. Dejme pěknou hru. Hezkou hru, ať vám to lítá a game on. Jedno 140. OK, 140. 84. OK, 84. 140. OK, 140. 79. OK, 79. 100. OK, 100. 26. OK, 26. 96. OK, 96. 140. OK, 140. 140. OK, 100. 9. OK, 9. 60. OK, 60. Miško. Co je?
8. OK, 8. Zavřena první šipkou. OK, game shot. Teda vytrosí stav zápasu 0-1 do druhého legu. Bude začínat David. Game on. Okay, 135. 135. Okay, 175. 44. Okay, 44. 59. OK, 59. 100. OK, 100. 135. OK, 135. 58. OK. 58. Miško. 81. OK. 81. 40. OK. 40. 26. OK, 26. 84. OK, 84. 3. Třetí. OK, Michal Ondro, do zápasu 1-1, do třetího legu, bude začínat Michal, game on. Okay, 96. 81. Okay, 81. 58. Okay, 58. 60. OK, 60. 100. OK, 100. 100. OK, 100. 45.
OK, 45. OK, 83. Ale ne. 67. OK, 67. OK, 59. Ne. 101, 85 a 16. 101. OK, 101. OK, 44. Zavřeno první šipko. OK, game shot, Michal Ondo, zápasu 2-1 do čtvrtého legu bude začínat David. Game on. Stop. OK, 100. Šedesát. OK, 60. Čtyřicet jedna. OK, 41. OK, 100. 58. OK, 58. Ještě jednou? 60, čistá dvacka. OK, 60. Třicet sedm. OK, 37. Myško, vejš. 59. OK, 59. Sto třicet čtyři. OK, 134. Čtyřicet jedna. OK, 41. Devadesát jedna. OK, 91. 84. OK, 84. 4. Zavřeno první šipkou. OK, game shot. David Rossi, stav zápasu 2-2. Do pátého legu začíná Michal. Game on.
135. OK, 135. Okay, 56. 100. Okay, 100. 42. Okay, 42. 60. Okay, 60. 85. Okay, 85. 95. Okay, 95. 58. Okay, 58. 51. Okay, 51. 39. Okay, 39. 2. OK, game shot. Michal Ondo stal zápasu 3-2. Do 6. legu bude začínat David. Game on. 7. OK, 7. 85. OK, 85. 56. OK, 56. 60. OK, 60. 30. OK, 30. 58. OK, 58. 100. OK, 100. 28. OK, 28. 98. OK, 98. 140. OK, 140. 58. OK, 58. 40. OK, 40.
64. OK, 64. 65. OK, 65. OK, 63. Ne, 21, to je daleko. OK, 21. Zadržujeme třetí šipkou. OK, game shot, David Rossi, do zápasu 3-3. Do sedmého ligu bude začínat Michal. Game on. Šedesát. OK, 60. OK, 140. OK, 140. 55. OK, 55. 95. OK, 95. 46. OK, 46. 41. OK, 41. 41. OK, 41. Miško. 41. OK, 41. 94. OK, 94. 3. OK, game shot. Karl Ondo stav zápasu 4-3. Do 8. ligu bude začínat David. Game on. 50. OK, 50. 60. OK, 60. 100. OK, 100.
99. OK, 99. Sedmnáct. OK, 17. Jedno 180. Jo! OK, 180. Dvacet osm. OK, 28. Míško, hezky, teďka zabral jsi. 30. OK, 30. Třicet. OK, 30. Yes, zavřeno třetí šipkou. Game shot, Michal Ondo. Nádherný zavření, gratuluju. Tak super. Děkuju. Na zápasu 5-3 do devátého legu začíná Michal. Game on. Jedno 180. OK, 180. OK, 58. Jedno 100. OK, 100. OK, 41. Ale ne, 90. OK, 90. OK, 94. Myško. Hezky. 41. OK, 41. Sto. OK, 100. Sedmdesát. OK, 70. Padesát osm. OK, 58. Zavřeno první šipkou. Yes. Okay. Game shot and the match. Michal Ondo. Konečný výsledek zápasu je 6-3 pro Michala. Takže Davide, tobě poděkujeme. Rozloučíme se s tebou pro tuhle chvíli, ale ještě nám kamera neodpojuj. No a Michale, gratuluju k další výhře. Děkuju. A hlavně bych řekl k velmi dobrému výkonu těch posledních třech lezích, to bylo fakt paráda. 124 zavření v šestém kole, pak 132, krásně přes dva buly, v pátém kole dokonce. A teď zase šestý kolo, takže vlastně tři fakt velmi dobrý legy. Výborný konec zápasu, jak jsi to cítil? Já jsem to cítil od začátku dobře, akorát v tom prvním legu, tam jsem se zasekl na tom dublu a to mě trošku srazilo dolů. A než jsem se srovnal, tak už byla půlka zápasu a pak se to zase rozjelo, takže jsem rád. Pro tuhle chvíli se s tebou rozloučíme. Gratulujem k tomuhle vítězství. Děkuju, příští týden. Zítra budeš hrát poslední, nebo budeš hrát svůj poslední zápas v té první fáze s Adamem Gavlasem, takže se můžeš připravit a zítra se zase uvidíme. Ahoj. Ahoj a užijte si zbytek šipek. Krátká asi pětiminutová přestávka a po ní to bude souboj mezi Sašou Maškem a Davidem Pískem.